Tak samozřejmě asi všichni viděli, že po těch dvou měsících to prostě nebylo ono, že jsme tam měli prostě jednoduchý ztráty míče, někdy to bylo ukvapený, někomu ten balón i vadil prostě najednou v tom prostoru, takže to bylo vidět ten dvouměsíční výpadek. A co se týče toho utkání, no tak já bych řekl, že trošku ten první poločas bych řekl, že byl z naší strany takový organizovanější, vyrovnaný, teda ale organizovanější. Ten druhý poločas, sice jsme se ujali vedení, ale potom ta naše hra, bych řekl, jako trošku nabrala na chaosu a samozřejmě dostali jsme zbytečný gól a ještě předtím zbytečný faul, ale co se týče organizace hry, mně se víc líbil ten první poločas, protože ten druhý poločas mně připadalo, že to byl trošku chaos. Ale říkám, druhý poločas, že jo, samý mladí kluci, jo, takže to prostě tak většinou i bejvá, takže ono trošku bylo jinačí, když jsme takhle rozdělili ty jedenáctky, že jo, ale v Brně třeba hrál na tom ale Jeřábek, že jo, takže tady jsme vlastně neměli žádného nějakého zkušenějšího kluka, který by tomu trošku dal řád nebo jim tam trošku poradil, takže samozřejmě, že to z toho i pramení, jo, ale říkám, když už budu hodnotit ty dva poločasy, protože hráli dvě jedenáctky, tak musím říct, že ten první poločas mě připadal organizačnější, což je samozřejmě logický, protože říkám, hráli tam i taky zkušenější hráči. No tak já si myslím, že obě dvě už jsme měli takový jako ten elán, tu chuť po těch dvou měsících si zahrát na podle mě velmi dobrým terénu, takže jako přístup, co se týče přístupu, když budu mluvit za naše mužstvo, tak nemám výhrady. A i vzhledem k tomu, jak jste popsal průběh toho druhého poločasu, asi se dá říct, že Nikolasi Šmídovi vzhledem k té cený penalti vděčí to za to, že to je remíza. No, já vám to řeknu takhle. My jsme vedli 1-0 a dostaneme gol z brankové čáry kolem zdi na první tyč. Takže jestliže on chytil penaltu, ale ten gol je jeho, ten dle mýho za ním, tak je to 50-50. Asi takhle bych to hodnotil.